Test Stevense, Super Prestige na vlčím kameni. Na památce posledního zastřeleného vlka jménem Marek Šousták. Na držáčku. Jo, jo, to je taky poslední. To je neposlední. Lehčí úprava cyklokrosu na gravla. Brašničkou, druhou brašničkou a děkam dát tyčku. Jednu bundu a ještě druhou. To nebylo úplně v plánu, tak jsme dali ještě světlou horu, která je teď tady nově stavěna. Znovu sedačkou a tamhle už šlape Marek. Pojď si, pojď si, pojď si. Berý, berý, berý. Ty vole. Aspoň, že nemáš na šlapy. No to, že nejdu na světlý hoře poklad, když ne na Šumavě, to jsem nečekal. Tady dělá žitkolárna. Upramené volinky. Tak tam posvěť, kluku. Test nad novou hutí na Čvidlovém a bere se to. Tak a teď jsme se dojeli pomodlit, aby nám nezapršelo. Snad to pomůže. Tak a kam jsme nedojeli, až na Chalupskou slať. To je prvně. A to je poprvý, kdy tady prší. To je toho kačera už. Nebo se po každý vrátí. Pro tři pade. On mi podjíždí, kluk jeden. On mi podjíždí. Je podvodník. Je podvodník ten kluk. Nový Far Cry a objevovačky kolem Borový Lady. Našli jsme parádní koupaliště. Jsem v létě, musím vyrazit. Tady objevil nějaký bobry. Tak jdem na ně kouknout. Vstup. Jsem jeden protekční vstup. Pořádaj ten výběh teda. Pořádný výběh. Ty se vyběhaj. Tamhle bubo bubo. Jinak velký vír. Dělá límce. Tamhle ta sova dělá límce. Na kouče. Pojď si, pojď si, pojď si. Na křížové cestě. Pěkný strmáček. Kousek od Borový Lady. Teď zažiješ křížovou cestu. Kluku. Tady na horách na Šumavě jsme potkali pořádný kačery, který nás nechtěli pustit. Halo, halo! Vezdi mi po pozemku. Já jsem kačer a někdo mi tady... Tak a teď už vysílání mám jenom já, tady u Železnej hor. S tím, že začalo pěkně lejt. Marek... Takže se objevil. Pojď si ty kluku. Pojď si. To je mrakomor. To je mrakomor. Jo, tady začíná. Hele, tady můžeš kopat. Tady začíná druhá. A začíná i druhá. Jdeme kopat. Tak takovouhle dvojitou duhu, tu jsem ještě neviděl. Tady stopaře. Rovnou její